Jiří Psycho! Jiří velký psycho, to je televizorová. Jsme tu. Pojď na něco. Pojď na něco. Vem si to sám. Dobrý! Jsi Psycho! Točím! Pojď po něm něco, pojď. Ten točím, to třeba na fotku tam. Normálně. Tak tu flašku. Je. Tu flašku si tam je pod lavicou. Pojď po něm. Pamatuj se. Bacha, jsou to vás. Oku nehorázný. Mám to stopnout. Nahrávám tu sračku. Já mám to konec. Měla svačina ze strany.